Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak na Discordu můžete získat Discord Nitro. Takže jako první věc na našem počítači spustíme aplikaci Discord a přihlásíme se na náš účet. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, v levém dolním rohu klikneme na ikonku pro nastavení, tímto se nám zobrazí detail nastavení a zde v levém bočním menu v sekci nastavení fakturace klikneme na položku Nitro. Tímto se nám zobrazí detail položky Nitro. Zde máme na výběr ze dvou různých tarifů, který si na Discordu můžeme platit. Samozřejmě dražší z těchto tarifů má více výhod, jako je například streamování v HD, vylepšování serveru, anebo nahrávání souborů, až které mají půl giga. Takže nyní si zvolíme tarif a klikneme na tlačítko Přihlásit se k odběru. Poté, co jsme si vybrali tarif, jsou nám zobrazeny nabídky. Buď si můžeme Discord Nitro předplatit na rok, takže zaplatíme jenom jednu celkovou částku, nebo si můžeme vybrat předplácení každý měsíc, kdy nám za každý měsíc bude strhnuta určená částka. Pokud máme tedy variantu vybranou, klikneme na tlačítko Vybrat. Nyní si vybereme platební metodu, kterou za Discord Nitro chceme platit. V mém případě je tedy platba kartou. A zadáme potřebné platební údaje. Pokud máme platební údaje zadané, klikneme na tlačítko Další a nyní po nás může být vyžadovaná adresa pro fakturaci. Pokud toto máme, opět pokračujeme dál tlačítkem Další, následně nám je zobrazen přehled předplatného a zde klikneme. Pokračujeme dál kliknutím na zelené tlačítko. A po malé chvilce je vše hotovo a Nitro bylo úspěšně aktivováno. Nyní, jak můžete vidět, už u svého profilu máte ikonku, že máte zakoupené Nitro. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.